co ty se tě na to povíš? Prvě jsem ho zahal. No dobře, no, uvidíme dál. Něco se tam, Maťo, děje, cvakali jsme doprava, kontroluj si to, jako kdyby si vytočili tu puštičku, jo? Zkus to srovnat, protože nastřelení bylo dobré. A když to nemá to logiku proti nástřelu. Za 2 cm proti nastřelenému křížiku si se prostě dostal preč, jo? Ano? To znamená, že ta vejška ti dělá problém. Pak nám nesedí lícnice nebo ramení opěrka, něco nás trápí. Něco tě omezuje, ale musíš pomoc hledat. To vidíš, to znamená, že to vidíš to, že ti to jde nahoru, jo? Mm-hmm.